Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak převést soubor do PDF. Převést soubor do PDF můžete přímo ve Wordu, nebo můžete také použít webovou stránku. Nejprve si ukážeme, jak na to ve Wordu, a následně si ukážeme alternativu. Nejprve si otevřeme soubor, který budeme chtít převést, a nahoře klikneme na soubor. Přijdeme tady do menu a klikneme tady na exportovat. Tady klikneme na vytvořit soubor PDF/XPS. Následně se nám otevře průzkumník Windows a tady si můžeme nastavit, kde chceme PDF soubor uložit. Dole si můžeme nastavit, jestli to chceme optimalizovat pro standardní, popřípadě pro minimální velikost. Možnost minimální velikost můžete zvolit, když to například budete posílat v e-mailu, ale pokud to budete chtít například vytisknout, tak si dejte standardní. No a poté klikneme na publikovat, počkáme chvilku a převede se nám to do PDF. Pokud nepoužíváte Word a používáte nějaký jiný kancelářský balík, nebo s tím máte nějaké problémy, tak také to můžete udělat jednoduše přes webovou stránku. Půjdeme na stránku abcdpdf.com a tady vybereme z nabídky možnost Word do PDF. Klikneme tady na výběr souboru Word. V průzkumníku Windows si najdeme soubor, který budeme chtít převíst a klikneme na otevřít. Když si vybereme soubor, tak klikneme na převod. Pár sekund počkáme a už se nám tady vytvoří odkaz na stáhnutí. Klikneme tady na stáhnout, no a když si to otevřeme, tak budeme mít soubor převeden do formátu PDF. Takže to jsme si tedy ukázali, jak si můžete převést soubor do formátu PDF. Pro toto video to bude všechno, pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak svůj dotaz napište do komentářů, no a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a naschledanou.